Takže zdravím všechny, tady je Matěj a vítejte u dalšího let's playe. Dneska to je tady z mapy Dropper. Bigre. Tato mapa se jmenuje The Dropper. Takže one goal, jeden úkol, přežij pády, to je jasný. Jedno pravidlo, nerozbij bloky, OK. Important video settings, render distance far, bright, cloud off, jo, dobrý. Add the following your server enable command block true. Free, private. If you play on a server, don't forget to enable command blocks at the following your server properties, bla bla bla. Takže, stiskneme tuto páku a jdeme sem. Be ready, become mad. Redu clock, graphics fast. Máme fast? Já tady nemám. Jo, tady. Jo, máme fast. Takže jdeme na první level. A tady tohle je co? Set spawn, set day, set night. Já si tady dám spawn. To je nějaký prase. Takže stand on the gold block and push the button. Level 1, madness. Oh! What? Já vůbec nevím, kam padám. Do prčic. Je takhle, takže... jo. Takže, jo, tady jsme se spavnuli. Takže jdeme zase na ten level a já už vím, kam jít. Ten level nevím, co tady dělá. A teď se mi to... Nebo ty písny nefungujou. OK, takže někde... do prčic. Takže další fail. Takže jdeme zase to. Ještě to prostě je otravný. Ať spadne do toho madness. Padáme. Ne, zase byste to nedali. Sakra. Takže padáme. Jo! Dali jsme první level. Konečně. Je tady skrytá čestka. Tady je čestka. Máme jeden diamond. To se nám bude hodit. A teď je, jo, tady je exit. Dobrý. Takže, teleport to next level. Teleportujeme jsme na nový level. Tady je ender chest, tady dáme ten diamant. Dáme si tady save. Tam je checkpoint? Ne, to nepotřebujeme. Takže level 2 fall. Aha, já vím. Rychle. Aha. Tak to byl hodně velký fail. Takže jdeme ještě jednou. To úplně epický. Takže jdeme ještě jednou. Musíme dávat pozor. Tak. Ne, přesně u vody. I hate myself. Jo, pojď. Zase u vody. Ale zase jsme se umřeli. Takže já jsem největší failure, takže to ani nedáme. Možná dám střih, abych to dal. Protože tohle bude nekonečný. Jo, pojď. Jo! Díky bohu. Je tady skrytá čestka. Není. Tak jdeme do dalšího levelu. To je hodně propracovaný, ten les. Tyjo, proč to nefunguje? Chci na ten výtah. No to je... Jo, tady máme jeden diamant. In the middle. Tak co to může... Neříkej, co... Jako vážně.
teď nevím, jestli mám epilepsii. Do prčic. Tak skočíme. Uj. Já letím a spadnu do vody. Yes! Spadli jsme do vody a vypadá to jako záchod. To je divný pocit. Takže jste byli hovno. To natáčíme tak pomalu, 5 minut. Jako really. Já chci vzít tu čestku. Já chci tu čestku. Děkuji. Počkej. Kde je to Není to náhodou dole? Jo, tady. Už jsem si říkal, kde to je. Tak, jdeme do dalšího levelu. Teď si schováme diamond. Máme se tady spaven. Level 4. Cars. Tak tohle to bude hard. Ani to hard nebylo. Takový vodní káry. Docela dobře propracovaný. Tady česta nikde není, tak jdeme do exitu. Pokračujeme dál a jdeme se portnout. Teď jsem viděl nějaký žebřík, asi to byly halušky. Tady dám checkpoint. Mine. Ty vogo, co to? Tak to máme štěstí, hodně velký. A to ještě na první pokus. Fuj. Jenom teď najít, kde je exit. Kde je tady exit? Tady není exit? Počkej, já si dám game mode. Nemám permission. Počkejte, já teď tady vůbec na to nevidím, takže pardon. Budu podvádět. Kde je ten exit? Sakra, já nevím, kde je ten... Jo, tady je. Pardon. Teleportneme se. Dobrý, máme 2 diamanty, máme stay checkpoint. Kurtain. Vůbec nevím, o co tady jde. What the fuck? Tak to jsem vůbec nečekal. Ne, do prčic. Teď bychom to měli dát. Do prčic. Jo. To je hodně dobře promakaná ta mapa. To, kdo ji stavěl, tak je fakt genius. Tak. To už je jaký level vůbec? Já stejnám to. X000 X0. Počkej. Počkej, co to je? Some holes are closed. Takže tady tohle. Jo, už vím. Tak. Ne, já jsem to udělal blbě. Do prčic. Tak. Do prčic. To strašně laguje. Takže tady. 1, 2. Do prčic. Tak tohle to bude hodně těžký. Kašlu na to.
I believe I can fly. Tak ne. Počkej, 3krát, ne. Jo, 3krát tady. A to už je to. 1, 2, 3. Počkej. 1, dejte uvolně, 2. Tak zkusíme jinak. 1. What? Jo, já jsem šel jenom tu. 1, 2. Tak blízko. 1, 2, 3, 4. Tak počkej, to je hodně blbě. Tak. Pane bože. Tak. Tohle to bude milion failů. To se nedá. 1, 2, 3, 4. Jo, už to vím. 1, 2. 1, 2, 3. Ne, to bylo tak blízko. 1, 2. Ty vůbec, já se na to vykašlu. 1, 2, 3, 4. No. To vykašlu. Takže 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Jo! S půl hápkem. Pane, že jestli umřu. Uf. Další diamond. Kde je exit? Jo, tady je exit. Tak, dáme save, schováme si tady diamond. 3 tečky, OK. Chcete mi říct, že to je opravdu záchod? Já nesnaším ty lodky. To udělají jestli spíš jako hovno. Možná. Já I hate you. Ten záchod je prostě no comment. Jo. Aha, počkej, umřeli. Jo, sem mám mít. Tak. To je hodně propracovaný. Tohle je koberec a tohle jsou dveře. Jasný. Tak, jdeme do dalšího levelu. Tohle už je jaký level? Nevím. Tak, poslední vele a ukončíme toto video. A tohle to bude na 2 party. Nebo 3 party. Co pak to tady máme? Step by step. Krok za krokem. Try to land on web. Aha, takže budeme Spidery. Spiderman! S ním to golden jablko. Držím shift. Jo, tam je další. Tak. Máme teda peaceful. Asi. Ojej! Já to ukončil. Do prčic.
Tak. Aha. Teď mám jít kam? Tam? Já vůbec nevím, kam jdu. Jo, tam. To už nedám. Tak tohle bude o trochu těžší. Uiii, já jim Spider-Man. Allahu Akbar. Jo, tohle je podlaha. Wow, jsem málem spadl. Aha, tady. Tohle to je co? Jo, tak tady tohle je kafe. Tady. Tak. Já to fail. Já nenávidím to. Tak. Tohle video bude asi 20-minutový, stejně jako Gold Rush. Pardon. Sam Night Vision. Ani nevím, na co mi to je. Tam dole je voda. Tak. Ježiša, malem spadl zas. Voda. Tohle bude asi akvárium. No, tak tady to asi ukončím. Já doufám, že jsem tady... command block. Já doufám, že se vám tady líbilo video z Dropperu. Můžete si to instalovat, tu mapu, a vložit dole v popisku. A doufám, že se vám tohleto video líbilo a čau.